Čau lidi, dneska je tady asi moje největší průvka z největších a dneska si jdem vytradit tady tohle tiktaka, tohle čilena a tady tyhle tři draky. A proč to ukazuju takhle? No, to protože dneska jdu tradit tady tohodle mňaula. Cocofanto elefanto. Ty vole, kokofanto. Takže beru, jo, je to moje... Miau. Už, kámo, ten hlas. Je to z jedných mojich největších průvek. A můžeš brát? Kámo. Kameru si dám měl bejsku. Oh my gosh, bro. Kámo. Dělej, kámo, ber to. Kámo, to musí dělat. Počkej, jsem tě ještě otevřel. Pojď. Tak, kámo, bere. Kámo, bere dragona. Oh shit, kámo, super debilně to chodí. Tak, má to. Teď bere další dragonka. Další dragon. No, mý dragon. A pak s kým, no, bys to měl zpátky. Já jsem rád. Moc rád. Za ty moje 3 draky jsem byl rád. Aby to mělo víc. Jakože toho čelena už jakože nepotřebuju, no. Tak už to takový OK, a všechno, takže jsem legit, jo? Jsem legit, že jsem legit, že jsem legit. Je to? Legit. Jsem legit. Co je to? To neřek. Kamu. Au. Zmrtvá. Kamu. No díky, kamu. Dobré. Dobré, já jsem... Tim Cheese. No. To je dobrý, no. Jaj. Kámo, ale on na ten se vypadnul. Oni mi ho zablokovali, já ho nemám jak. Kámo, ale můžeš to už jakože líbnout. Běž pryč. Už tady nechci. Ne. Kámo, pomoc. Ale fuck up. Kámo. Jo, ještě vám ukážu moje brinoty, které jsem vytradil, když jsem netočil. Asi blbá. Takže, tady tohle asi nejlepšího z nejlepších, nejzácnějších brindotů v bejsce, co teď mám, tak je tenhle La Supreme. Cookie and Milky, ten jsem vytradil jenom ze srandy. Kapitána, to jsem koupil od Mintixe za Robuxy. Tady tohle Latako, 910 milionů, to jsem zkamil od toho mýho kamaráda, o toho jsem nevím, protože to mý kamarád. Tohle Dragon Gingeriny, za toho jsem mega rád, to jsem vytradil za asi skoro moje všechny dragony. To jsem vytradil asi před včerejškem. Za to jsem dal docela špatný, no. Vůbec jsem za to nedal tady, co bylo tady asi 6 věcí, no, 5. A za tohle dragona, ten mi padl to z adminu, a tohle tak mi padl z adminu, a tohle se vydradil. No, takže tohle jsem pochytal, jo, a ještě to, co si bral, to, co jsme teďka vytradili, tak to jsem taky vytradil. A já jdu si toho mňaulička dát nahoru. Kámo.
konečně měl aspoň něco, bro. Dobrá, teď se jdu koukat na TikTok. Bude to trošku prodloužený video, protože mě baví, jak to... Kamo se mi streamuje? No nic, ty špíňáku. Dobře, zase celou partu, tak tu nestůj jak šop. Já si nechám doma sedět, ne, to ti neprojde. What the fuck? Když se z dálky to dasí, když se nechal ujít tuhle fantováty. Všechno nenecháme časně, tak tedy nic není nemožné. Jistě ty jary se tě zvuče k nám. Dnes. Žojné se to trošku dlouho. No. Ono tady přišel táta, protože jsem to stopnul teď, jo? Kamo. Ej, kamo. No, kamo se tam někde nepojím. Špíňáku. Bez. Počkej. No dobré, fyzicím čuangu. Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas. No konečně, kamo, po 5 letech, bro. Počkej. Jo, přežil tady. Tak lidi, tohle je můj asi největší průvka a končí. Protože už mě to nebaví, že jo? Tak nekončí. Počkejte. Končí tímhle. Dobré. No nic. Tak asi budu končit a čau.